Tak nám se zdá, že jich snad má víc. Krásný být může pouze ten, kdy smí. Zítra k vám mě máma s tátou hlídají, jak v zámku stráž, to znám. Hej, lásko, nečekej, teď přijde více dnů, kdy o mě se ti smí. Proč jen jeden patří nám. Léta jdou, zmizí úskalí, teď lásku svou přísahám. Hej, lásko, nečekej, Vidím, přátelé. Přátelé, tak to bylo lásko. Lásko, nečekej. Nebo nečekej. Teď nám tady venku paní říkala normálně jakože, chlapci, a čo s týma bruchama? Říkám, já to nechám v šatni teda. Ale u nás teď je taková móda. Jako to frčí teď u nás jak lněný olej. Pak, vy se smějete. Já jsem to vyčetl na internetu. Lněný olej, rozumíš? Nalačno, po ránu, šup to tam. No, tak já jsem to zkusil. Koupil jsem si půl litra, 140 korun to stálo. Nenapsali tam ale kolik. No ale jak správný valach jsem to tam dal, načal jsem, že půlka do mě padla. Po 5 minutách to ve mně zakřučalo, jak když se Titanic potápá. Zařval jsem noženky, utěkajte, lebo vás natru na hnědo. Přátelé, 3 dny jsem si nezakašlal. Týden jsem si ani nezasmrkal. Takže s břichama my už nic dělat nebudeme, ano. Takže kdyby někdo, nějaká paní jako chtěla, jakože jako bez břich, tak to už jako u nás nehrozí tady toto. Jinak kolega dostal novou práci, my už jsme chtěli nechat toho zpívání, protože jako není o nás až tak velký zájem. O kolegu ještě jo, on je svobodný.
dostal novou prácu, nový traktor, 300 lidí pod sebou, seká trávu na hřbitově. Já se podívám, co máme napsáno. Ale minule to bylo taky to modo, že když je, tak já jsem taky byl nedávno na takovém plesu, tančím s jednou takovou pěknou. Říkám, slečno, vy máte tak krásné zuby. Ona mi říká, po babičce. Já říkám, ale pasujou vám, pasujou. Takže máme tam prosím, píseň. Prosím, osvoboď mě. Takže kdyby nějaká dáma nás chtěla osvobodit, klidně i pán může, samozřejmě. Protože každá začínající láska je pěkná, nezáleží na pohlaví. Přátelství se musí vyvíjet. Takže je to, jak je to? Please release me, let no, me go. No, my to zpíváme tu moravskou angličtinu, jo? Takže kdyby, umíte tady někdo anglicky? Nikdo, tak je to v pořádku, můžeme to dát.